Oprah Winfrey, kterou jsem před chvílí citoval z talk show Oprah Winfrey, byla obviněna z velezrady, spoluúčasti na masové vraždě, spiknutí s cílem ovlivnit výsledek voleb, napomáhání nepříteli a dalších zločinů a přečinů a je od začátku prosince vězněna na Guantanamu, nebo chcete-li Gitmo, uvedli pro Real Raw News. Podle Real Raw News vojenský soud odsoudil šéfa laboratoří biologické války v Institutu zdraví, zástupce ředitele Alfreda Johnsona, poté, co našel nezvratné důkazy, že to byl člověk, který vedl laboratoř v Montáně, kde byly účinky vzdušných virů zkoušeny a testovány na bezdomovcích. Bude popraven 24. ledna. Stejně tak, jako byla popravena hlavní technoložka firmy Moderna, která se podílela na výrobě a přípravě vakcíny proti COVID-19 Melissa Moore. Ta byla popravena na Guantanamu 18. září. Probíhají zatýkání a armáda bílých klobouků má jednoznačnou zprávu. Všichni klonovaní nebo kloni budou popraveni. Klony, dvojníci, gumáci a další. Po odhalení laboratoří na Aljašce v Missouri tak se objevila další firma, další organizace. Mnozí se domnívají, že několik bytostí z Deep State a jejich loutek, politiků, světových vůdců, celebrit, hvězd, sportovních komentátorů bylo popraveno za zločiny proti dětem a lidstvu a jejich role pro film hrají klony nebo dvojníci či herci v maskách. Dokonce i servery zveřejňují zprávy, že byl popraven klon Baracka Obamy. Zkoumat ty rozdíly. Přemýšlejte o Joe Bidenovi, jo? Jak mu tu a tam netěsní maska, jak mu to tady plandá, jak vypadá úplně jinak než verze Joe Biden do roku 2018. Justin Trudeau, jak vypadá Tom Hanks, jasně popravený na Guantanamu dávno, ale stále funguje a jedou právě za pomocí dvojníků. Máme tady další zvěstování toho, že by se měli teď v lednu, v těchto dnech, v druhé polovině ledna objevit John McAfee, který údajně zemřel, princezna Diana, John Kennedy junior, ten, který jako malý chlapec salutoval při pohřbu jeho otce. Otce JFK, který se nazýval Starter, a Donald Trump se nazývá Finisher. Ten, který dokončí ty záležitosti.